První sportovní centrum zdravotně postižených v Českých Budějovicích dosahuje už let a skvělé výsledky v různých silových disciplínách. Připravujeme se na mistrovství světa, letos do Turecka, budeme obhajovat po 7. titul mistra světa, takže to třeba spírání konkrétně, sportovní odvětví spírání. Denně sem přijde až 70 lidí. Handicapovaní zde mají speciální péči. Ale něco jiného je, když vám třeba přijde třeba 5 nevidomých, takže to vlastně musí mít k sobě lidi, dobrovolníky nebo trenéry, kteří mě pomáhají, protože něco jiného, když budu jako trenér trénovat někde na hřišti 20 fotbalistů a něco jiného, když budu mít kolem sebe třeba 5 mentálně nebo nevidomých sportovců, takže to je zase o něčem jiným trošičku, takže není to o tom počtu, ale o tom, aby to bylo hlavně bezpečně a důstojně zajištěny všechno. Centrum navštěvují i zdraví lidé a vstupné jde zas na provoz centra. Trénink ve vhodném prostředí s odborným vedením si pochvalují sami sportovci. Chodím sem od 10 let a dělám spírání, takže to mě nejvíc baví. No a máte nějaké úspěchy? Loni jsem vyhrál mistrovství České republiky v benchpressu tělesně a zrakově postižených například. Na návštěvě jižních Čech se o sportovní centrum zajímal i ministr financí Andrej Babiš. Je to úžasné, jak ty lidi, vlastně ty, kteří neměli to štěstí a jsou postiženi, dokážou bojovat s tím handicapem a sportovat. Dokonce tam jsem potkal pána, který je teda několikanásobný mistr světa. V současné době se ve vládě rozhoduje také o dalších finančních požadavcích ministrů. Mezi ně patří i navýšení prostředků na platy v sociálních službách. Je fakt, že ty mzdy těchto pracovníků, kteří dělají skutečně obytovou práci, jsou nízké. A de facto, když to porovnáme se sestrami v nemocnicích, tak je to stejně těžká práce, hlavně v takových ústavech, kde je Alzheimer, lidi s Alzheimerem. My potřebujeme ty lidi lépe zaplatit, protože mají strašně nízké platy. A taky právě, když byla ta debata o těch důchodech, kdy budeme chodit do důchodu, tak právě u těchto profesí, myslím si, že by ty lidi měli chodit dřív než v 60 letech.